Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte u dalšího módu. Tento mód se jmenuje Elemental Creepers a přidává do hry pár nových creeperů. Takže tady jsou. Tenhle ten první, to je Electric Creeper. Podíváme se, co umí. Pokud se mnou půjde. To je vůl. Že bys vybouchl. Ano. Když vybouchne, tak do vás střelí blesk. Tenhle ten, to je Fire Creeper. Taky se nějak bojí. Když vybouchne, tak to zapálí. A to je škoda, protože nám tady zabíjí Reverse Creeper. A to jsem nechtěl zrovna. Ježíši, a tady nám zabil dalšího. No nevadí, použijeme tohle. Tohle je Water Creeper. A umí přesně tady tohleto. Tady nám utíká Magma Creeper. A zničil plotek, nevím jakým způsobem, ale zničilo. Všechno zapaluje a když vybouchne. Vybouchni. Pojď za mnou, prosím tě, pojď sem. Tady si můžeš vybouchnout. Ano, když vybouchne, tak to udělá hromadu lávy. Tohle tom, to je Cookie Creeper. Toho se vůbec bát nemusíte. Protože ten, když vybouchne, tak vám dá 25 cookie sušenek. Tohle to. Tohle je Psychic Creeper. A to si musím vypnout lítání, abyste zjistili, co umím. Jinak přehodím si čas na den. Tak. Vypnu si lítání, udělám tady díru a nechci u něho být moc blízko, protože... Ano, vidíte, odhazuje. Když jste u něho opravdu blízko, tak letíte strašně vysoko. To je celkem nepříjemný. Takže tady jsme měli teďka pokračovat. Tohle je Reverse Creeper. A nechápe, že mají za mnou. Co teď? Teď chci prnul, tak to je úžasný. Nevadí, spavneme si ho. Třeba tady. Tady je. A to, co umí, je, že přehodí vlastně jak kdyby vršek bloků. Ty bloky, které jsou nahoře, dá dolů a ty, co jsou dole, dá nahoru. Takže pokud neumřete tím, že budete zasypáni, tak možná dejte i nějaký pěkný minerál jako koal, jakože uhlí, zlato, železo, nevím. Ničem jiným vám asi nepomůže. Potom nám tu umřel Ice Creeper, tak to si taky spavneme. Třeba tady. Tady je, takže on vybouchne a zasype v rádiusu výbuchu zem sněhem. A vodu změní na ledek, tady můžete vidět. Takže další creeper je Ghost Creeper. Podívám se, co umí. Jestli za mnou půjdete. Ano, takže tenhle ten creeper vybouchne. Usaje vám healthy, pokud jste blízko, ale nezničí žádný bloky. Takže to je celkem pěkná verze creepera. Nezničí vám dům, žádné farmy nebo tak. Prostě jenom zabijí. Tenhle ten creeper tu měl být friendly creeper. Nevím, co umí. Koukám, že když ho naštvete, tak vybuchuje asi furt dokola. Co? Jo. Tak, toho se zbavím nějak. Nějak šikovně.
Jdeš pryč, vole. Padej. Tak pojď. Padni tam. Nebo. Tady nám asi tak nějaký creeper umřel, jo jo jo. Friendly light. Jo, tohle to je light creeper. Ten je celkem neškodný, až na to, že vás může taky myslím zasypat, možná. Ten kolem vás vytvoří takovouhle glowstone novou kouli, takže tady můžete nafarmit nějaký ten glowstone. Ale tím nám zasypal dark creeper, takže toho si spavnu. To je zajímavý, mě nic neudělal, ale zničil glowstone. Těžko říct, co si o tom myslet. Jo, už vím vlastně, on myslím ničí všechno světlo. Takže možná glowstone, torče. Oheň možná uhasí. Nevím. A ten poslední. Ten, který jste ještě neviděli. To je Illusion Creeper. Nepodařilo se mi ho spawnout. Znova se mi ho nepodařilo spawnout, to je divný. Jinak tihletí všichni creepři, co jsem vám ukazoval, se ve hře normálně spawnou v noci. Takže je můžete potkat, když si ten mod nainstalujete. Ještě jednou zkusím spavnout toho Illusion Creepera a pokud to nepůjde, tak se na to vykašlu, jinak myslím, že když ho zabijete, pokud ho zabijete, teď nevím jak to je, myslím, že když ho zabijete, tak tam po něm zůstane takovej duch, který vás ještě bude otravovat. Nevím, jestli možná to má být rovnou ten duch, zkusím ještě jednou spavnout třeba tady. Zase nic. No možná pokud je tu už na začátku, tak ho ani nevidím. Nevím. To je jedno. Pokud si ten mod nainstalujete, tak budete to hrát, tak ho určitě potkáte. Časem. Takže to je ode mě všechno. Dík za zhlédnutí. Lajkujte, odbírejte, posílejte dál kamarádům. A určitě nezapomeňte zhlédnout moje ostatní videa. Stojí to za to. Ahoj.